člen rozvětveného fotbalového klanu bytostně spjatého s brněnskou zbrojovkou. Otec a strýc mistři republiky, matka dlouholetá sekretářka. On sám začínal v moravské metropoli jako 20-letý mladíček a z celé rodiny vyčníval nejvíc. A nejen svou dvoumetrovou postavou. Libor Došek, který je z Brna, to jsou hráči, to je hráč, takový jsem měl strašně rád, já jim říkal gorily. To jsou vysocí dvoumetroví hráči, kteří, když jako trenér se mu nedaří kombinace, tak jsem vždycky dal pokyn na takového hráče, když jsem ho měl v mužstvu, tak dát dlouhý balón a oni to sklepávali tím hráčům pod sebou, nebo to prodloužili směrem k brankaři hostů a takový vlčci nebo tisionkové, takový rychlí hráči potom dokázali z toho dávat góly. Během bezmála dvou desetiletí oblékal dresy 6 českých klubů a nastřílel 125 ligových branek. V historické tabulce střelců naší nejvyšší soutěže mu patří třetí příčka. Neúnavný bijec, nepřehlédnutelný hlavičkář, mistr ligy se Spartou, Libor Došek.